tady další zápas český repre a stejně jako u minulých zápasů se můžeš těšit na náš Fortuna Fan Park. Tak se pojď s námi na to podívat. Tak a je to za náma. I přes porážku jsme si užili super fotbalový den. Fortuna Fan Park pro vás bude připravený i na dalších domácích zápasech. Tak přijďte fandit český repre. Čau!